Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2 a dneska tady máme mapu Velké Opatovice, linku 251 a pojedeme právě z Velkých Opatovic do Kninic u Brna. Takže jdeme na to. Tak, nacházíme se už uvnitř autobusu, můžeme už jenom teda zavřít tady za sebou hezky dvířka do kabiny. Máme za 2 minutky odjezd, ještě se teda podíváme i zvenku na autobus. Je to fiktivní nátěr na Setru S415NF. Tento nátěr, nebo ano nátěr, tak ten normálně pochází ze Setry S415LE, která je vlastně částečně nízkopodlažní. Má vlastně tu zadní část vysokopodlažní, tenhle autobus je vlastně nízkopodlažní. A je to teda fiktivní nátěr, ale za mě jako moc povedený, je dostupný hezky zdarma na Marvyho stránkách, takže všechno vám dám do popisku videa. Tento autobus je zdarma, ale pro jeho funkčnost, plnou funkčnost je potřeba ten add-on oficiální Solarisu Urbino druhé generace ze Steamu, takže vlastně až tak zdarma není. Tak, máme to, jak jsem říkal, za 2 minutky odjezd. Tuhle mapu asi všichni znáte. Už je hezky ke stažení zdarma docela dlouho. Už to není úplně nejnovější mapa. Tak, můžeme se teda nastartovat. Začala nám fučet ta klima, počkat, já si tady nechci, aby nám to tak fučelo. Tak, odbrzdíme. Zařadíme, máme tady dneska automatickou převodovku, takže dneska řadit nebudem. Tak, zapnu jenom světla. Ale jako autobus má teda moc pěkný zvuky, musím říct. Tak, OK, zastávková brzda tady není. Dobrý den. Tak, máme ještě 4 minutky do odjezdu. Budu se snažit jet jako docela pomalu, docela v klidu, protože tady ta jízdní doba, co si pamatuju, tak jsem vždycky si strašně moc nadjížděl a musel jsem pak na zastávkách čekat. Takže musím prostě to nějak udělat, aby jsme dneska nikde nečekali. Tak, už bychom tam měli odjezd. Nevím teda upřímně, jestli je tady automatické hlášení. To zjistíme, až se rozjedu. Tak, teď tady musíme prudce zabočit takhle. Nic tam nejede, musíme tady takhle prudce zabočit. Tak ale vytočit bychom to měli v pohodě. Ať nikde nenajedeme na žádný obrubník hlavně. Tak, ještě se nám ta zastávka nepřepla, ale třeba to bude chvilku trvat, uvidíme. Jinak v prvé řadě bych se chtěl omluvit trochu, že jsem už docela dlouho nevydal žádný video. Měl jsem docela nabitý plán, co se týče letních prázdnin. A to jsou ty prázdniny teprve v půlce, takže celý červenec jsem měl de facto zabraný. Takže bohužel na videa nebyl vůbec čas. Tak, tady v pohodě. A teď bych se k tomu chtěl zase vrátit. Maličko už mi docházejí nápady na videa, takže pokud byste měli nějaký nápad někdo z vás na video, tak neváhejte určitě napsat dolů do popisku, teda dolů do komentářů. A já jenom teda se tak dívám, jo, budu to teda muset manuálně, to vůbec nevadí, to je lepší. Takže pokud byste měli nějaký nápad na nějaký video z OMSI 2, tak určitě mi napište dolů do komentářů. Jo, bylo by super tam napsat kombinaci autobus a mapu. A já se na ty vaše nápady podívám a třeba nějaký z nich se dostane do videa. Tak, je to v pohodě, zatím máme teda zpoždění nějak 3/4 minutky, to je úplně parádní. Tady po těch kostkách stejně na ní nepojedu teďka rychleji, prostě tady pojedu tou 30 maximálně.
Tahle mapa není bůhví jak detailní, ale líbí se mně prostě. Vždycky to byla pěkná mapa, na které jsem se rád projel. Ona třeba tady vypadá strašně pěkně, tady zvlášť u toho přejezdu to vypadá hodně pěkně, ale pak jsou tady zase takový ty hluchý místa. Třeba přejezd mezi jednotlivými městy, tak tam je to prostě takový nic moc. Tak. Abych si rád zapínal. Je dobrý den. Zastávkou brzdu, no. Bohužel to nemám nabindovaný. No, to vůbec nevadí. Tady nám jede nějaký autobus tady. 251 z druhého směru akorát asi. Jo. Tak, teď ale zase odbrzdit. Přepneme zastávku. A je to jako i nešikovný, protože tady člověk musí si hodně nadjet, aby nenajel zadkem na obrubník. A ještě dávat pozor na přejezd a na protijedoucí auta. Tak, a my jedeme přes ten Borotín. Jo, jedeme. Protože tady je i varianta trasy, že se nejede přes ten Borotín. Ale my přes něho jedeme, takže tady pojedeme hezky plnou trasu. Což je fajn. Místama se tady dá jet docela rychle. Na nějakých těch 60-70 to občas tady vytáhnem, ale třeba tady tak jsou docela prudký zatáčky, takže není kam spěchat. No. Ale teda musím uznat, že ten autobus má úplně perfektní zvuky. Ten motor zní jako fakt hodně pěkně. To se mě fakt jako líbí. Tak, tady doprava hezky jedeme na ten Borotín. Tady doleva bychom jeli, když bychom Borotín vynechávali teda. Borotín tam se vlastně, to je taková pro nás taková slepá ulic, protože tam se budeme otáčet na zastávku a pojedeme zase kousíček zpátky po stejné trase, asi jenom pár set metrů a odbočíme potom na další zastávka je myslím v jo, Cetkovice, Světlá, Šebetov a pak už jsou Knínice u Brna. Jízdní doba teda, tady se můžeme podívat, také nějakých 27 minut. Takže si prostě v pohodě tady zajezdíte. To je prostě paráda. A není to vůbec náročná mapka, takže se toho vůbec nemusíte bát. Že by to váš počítač nezvládal. Tak možná bych tady na té rovince mohl maličko přidat. Aspoň na těch 60, ale pořád si nějak tak udržuju. No teď tam máme 2 minutky, ale ono jak dojedeme, tak tam budeme mít tak minutku a půl, bych řekl, zpoždění. Což je úplně jako perfektní, protože tam bude potom hodně rovných úseků, kde se to dá fakt rozjet.
Tak, tady potom pojedeme na zpátek. Tady do té odbočky. A my už se blížíme do Borotína. Tady takhle uprostřed vesnice máme zastávku. Tak, musíme si najet až k těm popelnicím, aby jsme se tam hezky vytočili. Občas mě to dělalo problém, ale ve finále na tom nic úplně zas tak není. Jako zadní dveře nebudou hezky s obrubníkem zarovnaný, to bohužel. Tak. Chtěl i někdo vystupovat, takže paráda. Dobrý. Tak, máme teda 2 minutky zpoždění, takže... To je asi OK. Můžeme rovnou vyrazit. Takže příští zastávka jsou Cetkovice. Mám pocit, že teďka už tam budou Cetkovice železniční stanice. To je taková hodně malá, nenápadná zastávka u místní železniční stanice, která je teda úplně na kraju těch Cetkovic, docela daleko od centra města, no, centra vesnice. Jo. A tuhle zastávku máme dokonce na znamení, takže uvidíme, jestli tam vůbec budeme zastavovat. Tady je strašně dlouhá rovinka, ale je to tady docela úzký, takže si člověk musí dávat bacha. Ale je tady hrozně dlouhá rovinka. A tady to úplně svádí k tomu, aby člověk jel fakt jako rychle, protože... To je úplně únavný tady jet 60. Ale musím myslet na to, že jsem za volantem autobusu a ne nějakýho Ferrari, takže asi tak. Jo, tady je to třeba takový nic moc. Ale dá se to jako přežít a... Jak říkám, člověk si prostě zajede na téhle mapce. Je to jako celkem povedená mapka. Tak, 70 nám tady asi bude stačit. Už jsme hezky minutku sundali z toho zpoždění, takže... Pořád nám to klesá, takže si budeme muset dát pozor na rychlost. Jak jsem říkal, nechci nikde prostě čekat do odjezdu. A tady už máme teda železniční zastávku, teda ne stanici. Tak tady musíme dát přednost. Zprava tady z té poludňačky nikdo. Zleva taky nikdo. Tak a tady bychom zastavovali právě na těch... Tady na zastávce. On tady není označen, on je tady jenom jeden takhle nalevo. Ale ve stejné úrovni je vlastně i ta zastávka na náš směr. Takže můžeme odkliknout zastávku a příští zastávka už je to, jsou tady jenom ty Cetkovice. A to je vlastně centrum té vesnice. Ale jak můžete vidět, tak právě ty Cetkovice železniční stanice, ta zastávka tak je fakt daleko. No. To je dobrý 2 až 3, možná 4 kilometry prostě od centra
od centra města. A zase, když jim tam třeba navazuje autobus, tak je to asi dobrý. Tak, a jsme v Cetkovicích. Esíčko, na který jsem trochu zapomněl, že tady je. To jsem vzal trošku kolem ten obrubník, nevadí. Tak, vy kdybyste si stoupili jako trošku, kdybych já jel trošku líp, ale vy kdybyste si stoupili trošku dál od té silnice, taky byste tomu pomohli. Tak. Zdravíčko, pane Je, super. Dobrý den. Necháme nastoupit, máme krásně minutku až čtvrt zpoždění, to je úplně parádička. No, já jsem tady vždycky asi až moc valil, no. Tak a příští zastávka Světla. Pak je ten Šebetov. Tak tady jdeme trošku blbě vidět za ten plot a tady musíme dát pozor, protože tady je docela málo místa na to vytočení. To je nějak nedokážu odhadnout šířku toho autobusu, furt se odrážím o obrubník. On totiž ten pohled na ten volant je docela přiblížený, takže nemám to úplně v oku, no. Jsem úplně na krajnici, že jo. Takhle jsem na čáře, nebo za čárou. No, on je prostě široký a ty cesty jsou tady úzký, no. Tak, tady máme takhle zastávku v zatáčce. Tak, chce nám někdo hezky vystoupit, tak ho necháme. Dobrý den, přeji. Tak a příští zastávku máme Šebetov a pak už jenom Knínce u Brna. Tak tady si můžeme teďka trošku víc nadjet, když tam nic nejede.
trošku na to šlápnem. Chviličku tady můžeme volit těch 70. Tam na Konečné v Knínicích, to si ukážeme, tak tam je u přejezdu taková vila. Já upřímně nevím, jestli je to soukromý rodinný barák, ale ten tam jako reálně fakt je a vypadá strašně pěkně. Ale přijde mi to na takovým úplně, že před tím barákem na tom blbým místě, jo, protože tam je přejezd, teď tam je nějaká vlevo ještě taková skládka, nebo je to tam takový, jako, ne skládka tam není, ale je to tam takový jako hnusnější před tím barákem. Tady jsem si říkal, tyjo, kdo si může postavit tak pěkný barák na takovém místě, jo. Ale nejdřív jsem si myslel, že to je nějaká firma, ale ono to tak nevypadá. Kdyby tam bylo sídlo firmy, tak se to dá ještě pochopit, ale jestli tam někdo bydlí, tak divím se, že ten barák nepostavili jinde, no. Tak, jsme v Šebetově. Tady nám zleva vyjíždí nějaký bus. Tak, necháme stoupit, máme minutku a tři čtvrtě zpoždění, parádička. Tak, zavřeme to a vzhůru do Knínic. V Knínicích máme tři zastávky. Máme tam jednu zastávku hned na začátku Knínic, pak uprostřed na takovém náměstí a poslední teda na Konečné u přejezdu, takže... Takže pecka. Moc to tady nechci rozjíždět, protože ono se to jako nezdá, ale ty Knínice jsou docela blízko, aspoň co si já pamatuju. A hlavně co, tak oni jsou tady hned za tím horizontem. Nechci to já kecat, jo. Jsem to trošku díl nejel, tu mapku. Ale vždycky jsem vylítl tady z toho horizontu. No, ono to tady svádí prostě k větší rychlosti. Ale už jsou tady hned prostě ty Knínice, jo. A ještě je tady taková ostřejší zatáčka levotočivá. A tady máme na tom ostrůvku hned zastávku. Není teda tady ani označník. Ale nikdo stejně nechce jako nastupovat ani vystupovat. Máme čtvrt minutky hezky do odjezdu, tak chviličku počkám. Pak pojedeme pomalej na tu další zastávku. Kolik vlastně vezeme lidí? No nic moc, no. Tady nikdy moc lidí jako nejezdí. Tak, můžeme vyrazit. Se jmenuje obecní úřad
Knínice u Brna, obecní úřad, je příští zastávka. My zase budeme mít nadjetí, tyjo. To je strašný, přitom jedu tak pomalučku. Pardon. Tak. Teď si přesně nepamatuju, jo, tady je zastávka. Pár lidí s náma ještě jedeš na konečnou. No a tam je železniční stanice, jak to se dá pochopit. Dobrý den. Zdravíčko, pane šofér. No teda je to spíš taková zastávka. Nějak mě blbne pedál brzdy. A nebo co to je za zvuk? Furt to cvakání. Netuším. Tak, máme odjezd, paráda. Tak, to nebude pedál brzdy, to je nějaká chybka v autobuse asi. Jinak teda, co jsem chtěl ukázat, tak se to tady krásně a i tady se zobrazuje ta zastávka následující. V tom autobuse na tom panelu vnitřním, což je taky pěkný. Tak a teď si moc nepamatuju, to je upřímně, já si tady musím na tu navigaci. Jestli vyhazujeme lidi, tady je totiž jedna zastávka před. Ne, my je vyhazujeme teda až... Tady je totiž jedna zastávka takhle vpravo. Aha, ona je stejně přeškrtla. OK. Takže my se tady otočíme a to je právě ten pěkný takový moderní barák, o kterým jsem vám říkal. Jako ono to vypadá trochu jak firma, no, to je pravda. Tak, my se tady hezky otočíme. Vyhodíme tady lidi. Tak, a naše jízda je u konce. Čekáme, až vystoupí. Zavřem zadní dveře. Já mezi tím můžu teda vypnout světla, zabržděno mám. Ještě vyřadit. Můžeme vypnout motor. Tak, zavřeme ty dveře. Tak, podíváme se už takhle hezky zvenku na autobus, takže jsme tady hezky v Knínicích u Brna. Dojeli jsme bezpečně. Jo, tady vidíte tu stavbu. Je to fakt jako velký. A je pravda, že to teda teď, když se na to tak dívám, tak to vypadá jak firma, ale kdyby to byl nějaký barák, tak by to bylo jako fakt hustý. Tam nějaká velká garáž. Vypadá to fakt mega pěkně a hrozně velký to je. Tak jo, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Já se trošku omlouvám, že bylo zpoždění, co se týče vydávání videí. Ale teď bych na to chtěl zase navázat, takže snad se mi to povede. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase. Ahoj.